Takeoutu dokonce. A bylo to jeho první vystoupení vlastně za Eagles na kopci. Trefil jednoho pálkaře. To je, jo, dress Ford, ale Ford je v dugoutu. Trianda vytasil jeden ze svých nejškarečích pohledů, které umí na box, který pouští hudbu a můžeme hrát. No, asi bych nechtěl faceovat Caleba Freemana, vidím ho poprvé naživo házet a je to hodně z boku a hodně svižné. No, hodně svižné, není to až tak svižné, to, ale... Asi mi to přijde takové. Ale je to spíš asi tím pocitem, jak to lítá z toho boku, to vypadá asi to takhle. Na druhý pole už to rychle není. Nic nemění na tom, že by ho nechtěl faceovat úplně. Vedle? No, zatím ze 3 pokusů trefil strike. Meta zdarma. Meta na 4, no. To je výborný začátek pro Sabat. Teď už začal strikem. Striker Galeska. On jako doslova vrhnul, skočil po tom míči. A ani tak jej nestihl, nebo nezvládl zastavit. No, ten sidearm asi nepříjemný jak pro palkaře, tak pro catchery. Ještě jak se vytáčí neustále ven. Každopádně, ale když se říkal, že Caleb Freeman nastoupil poprvé v dresu Eagles až včera. Teď ale teda stavíme, protože Ondra Hrdlička se teď opřel do toho míče skvěle, tak jak to on umí a line drive skončil hitem. Já se teda podívám na ty statistiky, abych já jsem to jenom ze statistik vyčetl. Takže palkář nebo běžec na 3, běžec na 1, bez autu, Mario Gočal na pálce. No, je to tak. Mohl být problém, protože podle rozhodnutí STK měli cizinci nastupovat do 5.7. Mario Gočal, vysoký odpal, ten bude stačit na to, aby Martin Sobotka doběhl ze 3. mety. Potom ještě pokus vlastně takzvaně vybrat Ondru Hrdličku na 1. metě. To se nepovedlo, Mario sice neúspěšný odpal, ale stažený doběh. Případně snížení na rozdíl 2 bodů. No a tady se naplno ukazuje ta důležitost těch bodů, které Eagles přidali v té začátku 9. směny. Stáhnout 1 bod a stáhnout 3 je samozřejmě obrovský rozdíl během 1 směny. Ale Sabot samozřejmě stále žije z pouze 1 out. Vyrovnávací bod potenciální je na pálce. Toho běžce, co potřebují, stále mají, takže
Teď bych to chtěl, aby Mike Kolář Hanuš zopakoval ten svůj nástup. Úspěšný hit. Úspěšný hit and run. Pěkně. Dobře. Sabat se nadechl útoku. No. A teď je otázka, jak je na tom s agresivitou, jak je na tom s agresivitou na metách Mikan už dobře víme. Otázka je, jak moc jí budou schopni případně regulovat kauči Sabatu. Protože posunout si Mickeyho jako ten vyrovnávací bod na druhou metu je samozřejmě velice důležité. Navíc na druhou stranu to na riziko palce. zahrát si prostě druhý aut na metě v takové situaci taky nechcete. Co, poslal bys ho? Já bych čekal